Takže já vám přeju krásný večer, Bůh vám moc a moc požehnej. Já se dneska budu s vámi sdílet jako každý den z Božího slova, takže zdravím vás všechny, který mě sledujete na YouTube, nebo mě budete sledovat na jiných mediálních sítích. Haleluja, takže Bůh vám moc a moc požehnej. Já dneska se s vámi budu sdílet z Božího slova. A budeme mluvit o tom, že jsme zvýhodnění. Pokud si přijal Ježíše Krista do svého života, učinil si ho pánem a spasitelem, haleluja, tak jsi zvýhodněný. To znamená, že máš boží péči, máš speciální přízeň u Boha. Takže každý člověk, který přijal Ježíše Krista do svého života, učinil ho svým pánem a spasitelem, má tu speciální přízeň. Já si vzpomínám v Norsku, když jsem mluvila s jednou ženou, prorokyní, který má prorocký dár, mě řekla, že jsem speciální, haleluja, že mám zvláštní přízeň od Boha a u Boha. Amen. Haleluja, že Bůh mě povolal do Norska a řekla mě spoustu prostě dalších věcí, ale hlavně, že mám speciální prostě přízeň od Boha. Amen. Takže ty, když jsi křesťan, máš speciální přízeň u Boha. Amen, tak to je. Takže o tom budeme dneska mluvit. Já na začátek se budu za vás za každého modlit. Otče, já ti děkuji za každého, který sleduje tento záznam. Já se modlím ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, aby dneska, pane, přijmuli lidé tvé slovo. Já ti děkuji, Bože, že naše uši, oči i srdce je otevřené přijmout tvé slovo. A já ti děkuji, Bože, že žádný život nezůstane stejný. Já se modlím, Otče, a prosím tě, aby jsi mě použil jako svůj nástroj. Náplň moje ústa, pane, svým slovem, pomaz moje ústa, pomaz moji duši, ducha i tělo. Děkuji ti za to, že budeš jednat, Otče, a že se budeš dotýkat lidí a že žádný život nezůstane stejný. Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže pojďme se na začátek podívat do Žalmu 102. Dneska budeme v Žalmech. Pro ty z vás, který nevíte, kde jsou Žalmy, tak je to uprostřed Bible, jsou Žalmy, takže se podíváme do Žalmu 102. kapitola, takže Žalm 102. Haleluja. Takže Žalm 102 nám říká 14. verš. Ty povstaneš, slituješ se nad Sionem, je čas milovat se nad ním, nastala ta chvíle. Amen. Takže křesťan je ten, který má speciální přízeň od Hospodina. Takže když se podíváme na tento Žalm 102, 14, haleluja, tak nám říká, ty povstaneš a slituješ se nad Sionem. Amen. Je čas smilovat se nad ním, nastala ta chvíle. Takže jako znovu stvořený člověk, obrácený člověk, haleluja, který se obrátil k Bohu a přijal Ježíše Krista do svého života, tak má zvláštní přízeň. Haleluja. Takže tento žalm 102 nám vypráví, jak David prorockým jazykem mluvil ohledně nového stvoření. Takže pro budoucí pokolení to je psáno, aby lid, jenž bude stvořený, chválil Hospodina. Jak říká žalm 102, 19. verš, my si to tady přečteme. Pro budoucí pokolení je to psáno, aby lid, jenž bude stvořen, chválil Hospodina. Amen. Takže nové stvoření, haleluja, lidé, kteří přijali Ježíše Krista, oni jsou stvoření k tomu, aby chválili Boha, protože Bůh přebývá ve chvalách svého lidu. Haleluja. Takže my máme chválit Boha vším, co máme, jak říká Žalm 150, chvalte Boha v jeho svatyni, chvalte Boha v jeho svatyni, chvalte ho i na obloze, jinč sklenul svou mocí, chvalte ho za jeho bohatýrské činy, chvalte ho pro jeho nesmírnou velikost, chvalte ho zvukem polnice,
Válte ho harfou a citerou. Válte ho bubnem a tancem. Chválte ho strunami a flétnou. Chválte ho zvučnými cymbály. Chválte ho cymbály dunivými. Všechno, co má dech, ať chválí Hospodina. Takže Bůh nám tady říká haleluja. Všechno, co má dech, ať chválí Hospodina. Takže všechno, haleluja, to znamená veškeré stvoření má chválit Boha. Takže máme chválit Boha. Takže my jsme budoucí pokolení jako novostvořený lid. To znamená nový lid. Jasně ukazuje na nové stvoření. Takže Boží slib upřednostnit a smilovat se nad Sionem je nyní naplněn ve tvém životě. V životech každého křesťana. Takže přízeň znamená vlastně přátelský ohled, který je prokázán jedním člověkem druhému člověku. Takže speciálně zvykne přicházet od toho na vyšší úroveň. Haleluja. Takže ty máš speciální přízeň a ty postupuješ v duchu na vyšší a vyšší úroveň, protože my jdeme od slávy ke slávy, od vítězství k vítězství. Pokud takhle se to neděje ve tvém životě, něco špatně, potřeba se modlit za to, haleluja, čím je to příčina a pak tu příčinu odstranit, protože my jdeme od slávy ke slávy, od vítězství k vítězství a postupujeme výš a výš. Takže to je Boží vůle, aby jsme postupovali výš a výš na vyšší duchovní úroveň. Takže jedná se o speciální privilegium a právo, které je ti uděleno. Znamená to udělit speciální výsadu pro tvou výhodu. Také jde o půvabnou milost prokázanou přes hlubokou lásku. Takže Bůh nám dal milost, Bůh tě miluje bezpodmínečně. Bůh není člověk, který dneska tě miluje a zítra ne, nebo tě opustí. Bůh tě miluje bezpodmínečnou láskou. To znamená, že za prvé tu lásku si nemusí zasloužit a za druhé se bude tě vždycky milovat, protože to je jeho charakter. I když uděláš chybu, nebo třeba lidé jdou proti němu, stejně je bude milovat, protože to je jeho charakter. Jeho charakter je láska. Takže Bůh tě miluje a velmi tě miluje. Takže Bible nám říká Boží slovo, on je schopen nasměrovat k tobě veškerou milost. To znamená každou přízeň a pozemské požehnání v hojnosti, aby vždy mohl a za každých okolností i při jakékoliv potřebě být soběstačný. Když se podíváme do druhý list Korinským, 9. kapitola 8. verš, přečteme si to společně. Takže druhý list Korinským, haleluja, děkuji ti, pane. Takže druhý list Korinským, 9. kapitola 8. verš nám říká, Bůh má moc zahrnout vás všemi dary své milosti, abyste vždycky měli dostatek všeho, co potřebujete, a ještě vám přebývalo pro každé dobré dílo. Takže toto je pro tebe určeno. Duch svatý pro tebe otevřel dveře pro požehnání, pokud jsi křesťan, křesťanka, přijal jsi Ježíše Krista do svého života. Haleluja. Bůh toto už naplně říká Boží slovo. On je schopen. Jediný Bůh je schopen.